Kapitola čtvrtá. Portendown. Ještě to odpoledne jsme nasedli na vlak. Zbytek dne do té doby jsme strávili pochůzkou po, po Fulvortu, kde jsme rekonstruovali poslední hodiny Richardova života. Ze slov jeho vrstevníků, mezi něž pro svou inteligenci a ambice nikdy úplně nezapadl a s nimiž se skutečně ten večer potkal, vyplynulo, že po našem rozhovoru před strážnicí už domů nezamířil. Večer byl ještě k vidění v místním hostinci, kde se pomalu sám opíjel. Jeho splín byl pod vlivem alkoholu naopak větší než zastřízliva a každého, kdo jej oslovil, odháněl. Když před půlnocí odcházel, byl prý jen stínem. Hospodského prý zarazilo, když útratu platil bankovkou nezvykle vysoké hodnoty, ale nepřemýšlel nad tím. Hosté, kteří mají hodně peněz, jsou mnohem lepší, než ti, kteří při placení zjistí, že žádné nemají. Paklík bankovek, které se u mladíka nalezly, byly pro Holmse dalším dílem skládačky, jež ukazovala na co si podezřelého. Ve vlaku jsme ze všech stran probírali možnosti, jak mohl k takové sumě přijít. Žádnou poctivou jsme však nenašli. Tou nejméně závažnou byl hazard. Jistě, mohl takový obnos vyhrát v kartách, kostkách či některé z těchto podvodných her, ale takováto výhra by byla těžko důvodem k sebevraždě. Naopak, musíte se na věci dívat z více úhlů, nikoli jen z těch, které se nabízejí sami. Holmes mě pokáral jako už tolikrát v minulosti. Suma, kterou disponoval, mohla být jakousi dílčí výhrou. Stejně tak ale mohl v té samé chvíli mnohem větší částku dlužit. Dokážete si jistě dobře představit, jaký tlak dovedou lichváři na své dlužníky vyvinout. Měl pravdu jako vždy. Mě ovšem napadla ještě další možnost, kterou jsem ale váhal do diskuse vložit. Kvůli Richardově studijnímu oboru chemii se přímo nabízelo jeho zapojení do vzmáhajícího se obchodu s opiáty. Legální spotřeba hašiše, konopí a podobných látek, či jejich různých derivátů se spornými účinky na lidské, fyzické i psychické zdraví, skončila s mezinárodním jednáním o narkotikách na opiových konferencích v Šangaji roku 1909, Hágu roku 1912 a Ženevě roku 1925. A díky drogovým zákonům, které z nich v jednotlivých zemích vzešly. Ilegálně je pak od začátku 20. století do světa dodávaly zločinné organizace, například Kosanostra ve Spojených státech nebo French Connection ve Francii. A nebylo tajemstvím, že v tomto obchodu šlo o velké peníze. Brilantní chemik, jakým mladý Green byl, měl pro takovéto organizace cenu zlata nebo balíků bankovek, jaké nosil po kapsách. Sám Holmes, kdysi náruživý uživatel kokainu, důsledek nebezpečné závislosti opiátů poznal ve svém životě na vlastní kůži. Bohužel s těmi nejtragičtějšími následky. Proto se mi nechtělo toto téma zatím vyvolávat. Bál jsem se, abych jeho psychiku narušenou smrtí jeho ochránince ještě nezhoršil. Teď mu ale pomáhalo jeho zakousnutí se do případu. Po příjezdu do Londýna jsme se ubytovali v penzionu nedaleko našeho někdejšího bydliště v Baker Street. Ale byli jsme již tak unaveni, že jsme se tam ani nezašli podívat. Odbyli jsme se jen rychlou večeří a šli spát, abychom nabrali síly na nadcházející den. Očekávali jsme, že bude náročný. Holmes se během večeře rozhodoval mezi dvěma místy, kde jsme mohli s pátráním začít na univerzitě, kterou měl Richard studovat, nebo v jeho bytě, Jehož adresu jsme znali z obálky dopisu matce a od něhož jsme měli klíč. I ten našel konstábl v jeho kapsách. A přestože se jednalo o předmět doličný, mimo zápis jej mému příteli půjčil. Nakonec se detektiv přirozeně rozhodl pro univerzitu. Richardovi pedagogové a spolužáci tam budou k zastížení nejistěji dopoledne o skončení přednášek se rozprchnou a jen těžko by je naháněl. Koleje Univerzity College London zabíraly pozemky stranou od centra města. Chemické oddělení matematicko-fyzikální fakulty ale sídlilo na Gordon Street. Hned ráno jsme se tam vydali a domluvili se cestou s řidičem taxi, že nám bude za, podle mého velmi štědrý obnos, kruce celý den. Univerzita byla založena roku 1826 a jako první v Anglii otevřela své brány i dívkám, kterým poskytla práva rovná mužům. Z toho důvodu detektiv doufal, že Richardova dívka bude snad patřit ke studentkám a spolužáci ji pro nás identifikují. Jaké bylo ale naše překvapení, když jsme mezi posluchači převážně narážili na hradbu mlčení? Zprvu jsem to přikládal tomu, že dva staří muži, vyzvídající o soukromí mladého studenta, musí působit nepatřičně. S každým dalším stuhlým obličejem jsem však získával podezření, že zatím bude něco víc. Až po půl tuctu marných dotazů jsme narazili na studentku, která si byla vědoma Holmesovi už poněkud zašlé slovutnosti a byla sdílnější v poskytnutí několika základních vodítek. Až jí jsme měli šanci sdělit po kom a proč vlastně pátráme. Nepropukla v slzy, jen svraštila svůj nepříliš hezký obličej do nesouhlasné grimasy. Víte, Richard byl vždycky zvláštní, ale nepůsobil jako citlivka. Pátráme po jeho dívce, je naší smutnou povinností ji o Richardově osudu spravit. A také věřím, že nám pomůže objasnit motiv. Ještě před pár měsíci o nějaké dívce hovořil. Ano, vybavuji si to. Vyprávěl, že spolu byli v biografu. Pamatuji si to, protože to byl nový film Charlieho Chaplina. Myslím, že se jmenuje Moderní doba. Viděli jste ho? Hrozně jsem se nasmála, když popisoval některé scény. Občas jsme spolu prohodili pár slov na semináři. Seděla jsem na přednáškách vedle něj, kdykoliv byl nějaký test. Úsměv jejímu pihovatému obličeji s lehkým předkusem slušel. Také detektivovi přejel přes tvář stín spokojenosti nad tím, že jeho chráněnec patřil k těm, od nichž se opisovalo. Chodba školní budovy se už vyprazňovala před další přednáškou a tak Holmes neotálel. Byla to studentka? Víte, kde bych ji našel? S tím vám neporadím, studentka to nebyla. Dívka nakročila ke dveřím studovny. Srovnali jsme s ní krok, jak jsme se snažili využít každičký moment její ochotné sdílnosti, který ale záhy skončí zahájením výuky. Z Richardových slov jsem pochopila, že je z lepší rodiny a určitě byla o trochu starší. Už si toho ale moc nepamatuju, promiňte. Kdy jste s ním mluvila naposledy? Je to už několik měsíců. Víte, nebyli jsme kamarádi nebo tak. A já nejsem úplně nejpopulárnější dívka na škole. Richard mě nechal opisovat, protože já jsem mu naopak pomáhala u profesora Biglse. Ale tím to skončilo. Proč jste s ním už poté nemluvila? Dívka už vstupovala do posluchárny, ale ještě se na nás otočila. Protože od té doby se ve škole přece neobjevil. A teď už mě prosím omluvte. Přednáška právě začínala a vedchý bělovlasý muž, který ji vedl, nám pohledem naznačil, že nepřipustí žádné zdržování. Zavřeli jsme dveře. Radost z toho, že Holmesův instinkt nelhal, jsme ale neměli. Proč Green školu opustil? Nešlo mi to do hlavy, když měl tak evidentně dobré výsledky. Zhodnotit jsme to už nestíhali. Ve školní budově už jsme budili pozornost. Pánové, mohu vám s něčím pomoci? Přistoupil k nám přísný muž v našem věku. Byl oblečen do akademického taláru a mrkal na nás skrz silná skla v kostěných brýlích. S ním vám připomenout, že konzultace s rodiči se konají popředem domluvené schůzce v mé kanceláři. Vy musíte být děkan Marbery. Detektiv nabídl muži ruku. V poslední době se oboru již tolik nevěnuji. <laughs> Nicméně, znal jsem se dobře s vaším předchůdcem. Děkan Holm se nedůvěřivě pozoroval. S kým mám prosím tu čest? Oh promiňte mi mou nezdvořilost. Jmenuji se Sherlock Holmes. A toto je můj společník, doktor Watson. Profesor rostál jako sluníčko vědom si reputace mého přítele. A nemyslím teď pouze kriminalistické, nýbrž i té ve vědeckých kruzích. Detektivová vášeň pro exaktní vědy je všeobecně známá, jak jsem již v tomto rukopisu zmiňoval. Jen doplním, že málo který obor mého přítele tak vzrušoval jako právě chemie. Pokusy a míchání rozličných přísad a tonik, jež si dobře pamatuji z dob našeho společného soužití na Baker Street, často přinášely kýžené výsledky při našich pátráních a stejně tak občas i škodu na majetku či zařízení paní Hacnové. Nikdy mě však nepřestalo udivovat, co vše Holmes svým bádáním dokázal odhalit. Kolik látek, jedů a vůbec rostodivných druhů chemikálií a jejich účinků ve svém mozku evidoval a hned je dokázal zařadit a vyvodit z nich dedukcí odpovědi na nejzapeklitější zády. Marbury nás pozval do své kanceláře a na čálkem kávy si s Holmesem oba rozbafali dýmky. Já se spokojil s doutníkem. Nože, um, čemu vděčím za vaši návštěvu? Otázal se děkan, když jsme si vyměnili několik zdvořilostních frází, při nichž s detektivem probrali společné známé. Možná si vzpomenete, že jsem vám před lety posílal doporučující dopis na jednoho studenta. Dnes jsem zde opět kvůli němu. Děkan se krátce zamyslel. Ach, ano, jistě, máte pravdu. Teď si jen nevybavuji, o koho šlo. O Richarda Greena. Ovšem, ovšem, pan Green. Ani tak špatnému pozorovateli, jakým jsem byl podle mého přítele já sám, neušla změna výrazu a stuhnutí profesorových rysů, které se snažil rychle zamaskovat. Teď jej ovšem... U nás nenajdete, to vám jistě studenti řekli. Jsem si toho dobře vědou. Detektiv potáhl z dýmky. V tuto chvíli jeho tělo leží v Márnici ve Fullwardu a jeho rodina mu připravuje pohřeb. Těkan se upřímně zděsil. Proboha, co se stalo? Jak jsem zel? Holmes složil prsty do střížky a přes jejich špičky upřel na Marberyho ostrý pohled. Sebevražda. Děkan si promnul kořen nosu a nadechl se, jako by se chtěl na něco zeptat, ale nakonec si to rozmyslel. Místo toho bezeslov uhasil dýmku, vysypal popel do odpadkového koše a vysrkl ještě horkou kávu cinknutí porcelánového počálku, když na něj vrátil prázdný hrneček, oznámilo jako gong konec schůzky. Náš čas vypršel rychleji, než jsme se nadáli. Proč mám pocit, že vyslovení Richardova jména zamyká lidem v jeho okolí ústa? Děkan se zvedl ze svého křesla. To vám opravdu nemohu povědět. Vězte ale, že... V Zmařený život toho chlapce naplňuje mou duši neskutečným smutkem. Patřil k těm nejlepším studentům, jací touto fakultou prošli. Proč tedy studia ukončil? A kdy? Mluvil jste s ním o tom? Nenutil ho někdo? Marbery otevřel dveře kanceláře a zdvořile, avšak neústupně nás vybídl k odchodu. Pokud bych vám mohl pomoci v čemkoliv jiném, nebo na poli chemických expertíz, jsou vám mé znalosti k dispozici, ale na toto téma nemohu říci nic. Nejsem zvyklý se někomu vnucovat. Tedy jsem škorbeně vstal a odcházel. Nicméně můj přítel zůstal sedět. E, pochopte, že jsem se sám sobě i rodičům toho chlapce zavázal jeho smrt objasnit. Jiné vodítko než vaši školu nemám. Holmes si přehodil nohu přes nohu a smetl z kolene neviditelné smítko. Souboj pohledů prohrál děkan, jehož oči uhnuli první. Vážně, vážně nemám, jak bych vám pomohl. Byl by ode mne čirý nerozum, kdybych se teď do něčeho zapletl. Na konci semestru odcházím do penze, tak prosím, pochopte, jsem vázán mečenlivostí. Do čeho byste se měl zaplést? Marberyho zdvořilost byla ta tam. Do toho, čeho byl pan Green účasten, ale. To si, pane Holmesi, s vašimi styky a kontakty na nejvyšší úrovni jistě zjistíte sám. To je vše, co mohu naznačit. A teď prosím... Děkuji za váš čas i za kávu. Detektiv zdvihl svou kostnatou postavu z křesla. Věřím, že až se doberu toho, co potřebuji znát, váš zdrženlivý přístup k této tragedii pochopí. S těmito slovy jsme nechali zmořeného akademika v jeho nehostinné kanceláři a vrátili se do vozu čekajícího před univerzitou. Ani ten nebyl po dlouhém čekání zrovna vyhřátý. Jarní slunce svou sílu stále načerpávalo. Holmes taxikáři nadiktoval adresu Richardova bytu, kde jsme plánovali pokračovat v pátrání. Jak se červený Austin rozjel, svěřil se mi Holmes podle svého zvyku, se svým pozorováním. Klíčem ke všemu, drahý bude poslední Marberyho poznámka. Ta o vašich kontaktech ve vládních kruzích? Přesně tak, příteli. Škoda, že se již nemohu obrátit na Mycrofta. Oč by bylo naše pátrání snaží. Snad najdeme další indicie v Richardově bytě. Pokud je to ale tak, jak začínám tušit, Vše to zcela mění. Zmínil jsem Holmesův zvyk svěřovat se mi se svými dojmy z pátrání. Druhou částí toho zvyku bylo nakousnout rozluštění záhady a její rozřešení nechat vyset ve vzduchu, aby mi v mozku holodal přemýšlivý červíček. Léta mi však kromě vrásek nadělila i zkušenosti a trpělivost, proto jsem ani neskoušel táhat z něj více informací. A uvelebil se na sedačce proti směru jízdy. Drkotali jsme se skrz celý Londýn, takže jsem měl možnost opět si počase prohlédnout rozrůstající se a měnící se město, pulzující čilým dopravním ruchem. A opět jsem si uvědomil, jak málo mi chybí. Na venkově ve Fulvortu jsem byl spokojený, a vše, co jsem měl na Londýně nejraději, už bylo stejně pryč. Richardův byt byl ve druhém patře pěkného, relativně nového domu na druhé straně města. Nebyla to ještě přímo periferie, spíš příměstská část, kde bydlela převážně nižší střední třída. Dům byl bohužel bez výtahu, proto jsme museli zdolat pěknou řádku, příkrých schodů. Holmes odemkl a vstoupili jsme do překvapivě pěkně zařízené místnosti, k níž přiléhala ještě menší ložnice a sociální zařízení. Součástí obývacího prostoru byl i kuchyňský kout s plechovými kamny. Nikdo tu nebyl. Ani nevím, proč mě to překvapilo. Na první pohled na mě Richardu v byt působil dojmem útočiště chudého studenta, který se staví na vlastní nohy a začíná se mu dařit. Zařízení totiž bylo mixem starších a několika novotou čišících věcí, evidentně nijak levných kousků. Řada detailů, jako třeba záclony či na muže sofistikované a početné kuchyňské vybavení, pak potvrzovala vliv něžného pohlaví. Ve vzduchu ještě vysela svěží vůně dámského parfému. Detektiv nahledl do koupelny a do ložnice. Přes jeho rameno jsem zahledl otevřenou skříň plnou pánského oblečení. Bylo pečlivě vyvěšeno na ramínkách nebo složeno do komínků. Jen pár jich bylo pobořeno, jak Richard spěšně balil na svou poslední cestu domů. Na uslané posteli byl v přehozu vytlačený otisk kufru. Nočnímu stolku královala společná fotografie Richarda s mladou dámou, kterou jsme již znali ze snímku z Fulwartu. V koupelně i v šatníku jsou dívčí věci, ale jen pár kousků. Richardova přítelkyně je zde jistě častým mostem, ovšem nebydlí spolu. Bohužel nám stále uniká mezi prsty. Na nočním stolku neležela jen fotografie. Detektiv zbystřil, Téměř přeběhl po nalakovaných parketách a uchopil jakousi průkazku. Prostudoval ji a zdvihl ruku, v níž ji vítězně třímal jako svatý grál. Aha! Zde je první zásadní část skládačky našeho hlavolamu. Co je to? Propustka do Portdownu. Downu. Poleďte. Skutečně. V koženém pouzdře byl vložen obdélník tvrdého kartonu s orazítkovanou fotografií, Richardovými iniciálami a podpisem, opravňujícími držitele ke vstupu do tohoto mně neznámého zařízení. Ale co je v Daunu? Nikdy jsem o tom místě neslyšel. To svědčí o tom, že naše bezpečnostní složky přece jen dělají něco dobře. Jestli byl náš pan Green součástí něčeho, co se tam odehrává, nedivím se, že byl Marbury tak skoupý na slovo. Zcela chápu jeho strach a obavy i jeho závěrečnou poznámku. Porton Down je tajné vládní vědecké zařízení nedaleko Salisbury. Vládní vědecké zařízení? A tajné? Přesně tak. Což nám odpovídá na řadu otázek. Richard zřejmě školu opustil ne proto, že by na ní nestačil, ale proto, že byl až příliš dobrý. Jeho pronikavý talent musel upoutat pozornost někoho důležitého. Musel natolik vyniknout, že její vláda jeho veličenstva. Povolala do svých služeb ještě před dokončením žádného studia. Jenže to stejně tak mnohem více otázek vyvolává. Co bylo tak tajné, že o tom před námi nemohl mluvit ani on, ani jeho profesoři. A hlavně, jak to souvisí s jeho sebevraždou. Toto je nepochybně správná otázka, drahý úctne. Ne jestli, ale jak.